Tak, zdravím vás u dalšího videa Střelci Střelkyně. Dnes si představíme modelovou řadu luku Boutech a je to Icon, v podstatě jednička, Icon G2 a Carbon Zion. Abyste viděli trošičku, že není to ten samý luk, ale jsou tam různý generační rozdíly. Jo? Tak začneme třeba od nebereme barvu. Jo? Nebereme barvu, ta je samozřejmě v nabídce. Jo? Vždycky pro ten daný modelový rok. Takže tady si představíme jenom klasického Icona. Tělo u všech třech luků je stejný. Jediný rozdíl, že u jedničky není vibrace, silen blok, jo, u G2 už je. Jinak jsou to absolutně totožný luky. Jo. Kladky jsou stejný, nastavování je stejný, půl měsíce, komfort, performance, všechno je stejný. Jo. Takže tady nějaký posun byl jenom v podstatě od vibrování luku. Tak a od rozdíl zase G2 versus Zion, tak tady máme, oba dva mají už vibrace, tady zůstalo, nemá tady odtlumení tětivy v podstatě na struně. A další dva rozdíly jsou vibrání, ono to nepůjde vidět, jo, skrz tu barvu, ale tady je trošičku jinší vibrání na uchop, to fakt tam nepůjde, jo, jinak je to tady v těchto místech, je trošičku jinší uchop, pohodlnější, jo. A hlavní rozdíl je, já to teda přidělám, ať to jde vidět, je v kladkách. Jo. Mají jinší tvar, trošičku jinší rozsah, je tam půl palce, nevím, jestli to půjde vidět, když tak pojď na toto, pojď si to přidělat, jestli to uvidíš, že jsou opravdu trošku jiný, ty kladky. A já to otočím. V tom flip disku. Jednička, dvojka, tam je to úplně jasný. Jo. Tam není problém. A já to teda posunu. Pojď najed mi na to, prosím. A jestli to půjde ještě vidět, tady ty flip disky, ten to má jenom z jedné strany. Rantl. Jo? Je to vidět? Mm-hmm. Jo? Tak. A já ukážu tu G2. Jedničku nemusím ukazovat, tam je to úplně stejný. Jo. A tady je vybrání vlastně s obou dvou stran. To jenom, jestli se někteří ptali, dotazovali, jaký je tam generační rozdíl, jednička, dvojka, Zion. Váhově je v podstatě identický. Jo. A ještě teda, ale to je úplně minimální detail je u tlumiče tětivy. Jo. Tady už je trošku modernější, a to nahnu trošku, jo, ať to jde vidět, jo, ta guma. A tady u té dvojky a jedničky, tam je to klasika, jak třeba z Narilmu. Jo. A tam je jenže prostě gumová koncovka, takže až takový rozdíl to není. A je to v minimálně detailech, ale pořád tak nějak se to posunuje. No. Takže tak, no. Jinak nemusíte se vůbec bát, jakože by to bylo horší, lepší. Ty luky vydrží a osobně se mi strašně líbí, jo, u těch Boutechů karbonů, že ta váha je úplně minimální, výdrž je šílená, co jsme prodávali první ty Icony, jo, tak kluci dneska už na ty mají pomalu 3000 výstřelů, původní tětiva, jo, co jsme tady měli na servis a úplně úžasný, jo, úplně úžasný. Jediný, co mě trošičku mrzí, protože já jsem trošku technicky založený typ, jo, že ten rozdělovač tětivy je taková ta klasika, prostě, jo, že to není jak třeba s Uberu, jo, na rolnách,
jo, ty rollery, jo, anebo u té vyšší řady Boutechu, ty Realmy, jo, které jsou ještě vyhlí. To mi trošičku mrzí, ale dá se to samozřejmě, vše se dá řešit, na co český člověk nepřijde, jo. V podstatě namontujeme rolnu od PZčka. Přidává to fakt ty 2-3 FPSka, ty 2-3 stopy za sekundu rychlejší, jo. Takže 90-95% zákazníků to chce, jo, a je s tím spokojeno. Hlavně ne, prosím vás, ty Číny, jo. Ty levné náhražky. Nemá to smysl. Zadrhávají se. Jo, zkoušeli jsme to. Mám tady ještě nějaký, takže to stejně vyhodím. Jako to je úplně zbytečný. Takže tak, no, kdybyste měli nějaké dotazy, klidně se ptejte. A dejte odběr u dalšího videa. Čau.